Promiňte, tohle je služba celému lidstvu. Ježíš, ten je výborný, vidíš to? Ten je skvělý. To je blbec. Jaký blbec? On řídí auťák, ještě přitom tancuje. Že se nebojí, čověče? Tančil jsem v přestrojení, aby ale mě kolegové z fakulty nepoznali. Kde je tohle? To je on. On byl v přestrojení. To je blbec, aby ho normálně přejel. Proč? Ale to neřeš.